Hele, nic si nedělá, přestaň se jí bát. Fuj. Bude to nějaký průza? Ne, nevím. Přitom tam mají bostero na tom, co se narodila. Ale fuj. Ne, Izáku. No. Tam se nekla, že půjde nahoru. Jo. Ti někdo jednou nakope za mě. 14. nebo tam vychází. Co jsme udělali v hospodě, víš, co? Tam budeme sami. Mě to tam teda... Tak můžeme jít do besedy. Tam mě chutnalo. Půlka bude tam a pak se... Easy. Easy.